Je to tak, první semifinálový duel už je pomalu, ale jistě připravený. A tak si pojďme představit jednotlivé reprezentanty. Po mé pravici už totiž stojí zástupce Baníku Ostrava, Totík! A proti němu bude stát jeden z největších favoritů na samotný titul. Tým, a respektive barvy týmu Entropik, bude hájit Matějs! Matěj, si začnu u tebe. Čekal jsi, že se v semifinále potkáš s Totíkem? Popravdě ji čekal, jakož dnešní gameplay není moc dobrý, takže jsem čekal, že to bude vyrovnaný a vyhrál na penalty. No. Překvapil tě něčím, nebo víš, na co si vlastně máš dávat pozor? Vím, hraje docela stejný styl jako já, takže vím, na co se mám připravit a uvidíme. Rozhodovali tady v těch čtvrtfinálových duelech hodně penalty, tak bude to pokračovat i v semifinále? No já doufám, že určitě ne, ať vyhraje prostě lepší nové v zápase. No uvidíme. Totíku, my jsme tady svou před chvíli mluvili, tak jenom ve zkratce, jak to ty vidíš v semifinále? Cítíš se o něco nervóznější než před tím čtvrtfinálovým duelem? Právě že vůbec, jako necítím se nějak nervózně. Sice jako v hlavě to je, že jo, nějaká nervozita tam bude, ale že bych to jako dával na sebe ten tlak, tak to vůbec. Matěj říkal, že nechce penalty, ale jak to je u tebe? Taky nechci, no, stačilo mi to. 4 zápasy, 4 na penalty a stačilo, no, podle mě. Tak uvidíme, jestli to takhle bude pokračovat. Pánové, já vás zase poprosím o nějaký ten fist bump. No a my pojďme do toho, protože nás čeká první semifinálový duel. Jedu! Říkám, já jedu! Kdysi dávno superpočítač navrhl perfektně tvarovaný chips Pringles. Věděl, že jednoho dne si hráči nebudou chtít špinit ruce, aby zůstali ve hře. To byl zásah. Pringles, mind popping. Dej důchodu láv, ne hejt. A sleduj na webu nebo na Insta. Tak to Mikula, je tady semifinále MČR FIFA powered by Hyundai, no a máme tady zápas o finále, který nám přinese prvního finalistu a zároveň také držitele minimálně 17,5 tisíce korun, což už je celkem příjemná finanční odměna. No můžeme se do toho pustit. V podstatě souboj Davida s Goliášem, tady to klidně takhle můžeme říct, protože 100% papírově je favoritem Matěj, ale to byl i Lucky. A v tom prvním zápase, já jsem se chtěl ještě tomu podívat i na kurzy, protože tady mě to docela zajímá, ale myslím si, že budou hodně ve prospěch Matějse. Typu takových 1,5 třeba na něj bude. Asi bych to viděl podobně. Je na něj 1,8. Na Totíka 3,30, na remízu 4,20, aspoň tady samozřejmě na ten první zápas. Je trošičku škoda, to už říkáme po několikáté, zřejmě to asi z nějakého důvodu v Tipsportu nechtějí vypsat, že se prostě nedá vsadit na toho, kdo vyhraje tu sérii. Tu sérii, no, protože to by bylo zajímavější. Každopádně zatím jsme viděli vždycky skoro v tom prvním zápase málo gólů. Že uvidíme, kolik jich padne tady. Každopádně zápasy většinou bývají takhle opatrné ze svého úvodu. Má minuta zápasu, Lionel Messi narazil na Hakimiho.
No, jsem zvědavý, který z borců si tady s tím poradí líp, protože samozřejmě už se jedná tady o postup do finále. Jde o hodně, takže bude záležet i na tom aktuálním, možná psychickém rozpoložení a na spoustě věcech. Oba borci tady samozřejmě mají i své přítelkyně. Ale tady první šance a je to branka. Totík se dostává do vedení. 1-0. Pele v 11. minutě skóruje a možná ten největší outsider se tady ujímá tedy vedení. No tak Totík jede. Já doplním samozřejmě ještě tu mojí myšlenku, že oba tu tady mají dnes i kamarády. Samozřejmě i své týmové kolegy. Teda u Totíka tomu tak není. Ten tady dneska dala se nemá, ale Matěj samozřejmě, jeho přítelkyně Róza na místě, ale i přítelkyně Totíka, Natálka Musilová, opravdu. Dneska je to tady narvaný. Jsem tam viděl nějaký ty monitory pod bundou, snad už se nějaký nesli do auta. Jsou v bezpečí pod zámkem. Kylian Mbappé, a tohle je vyrovnání celkem překvapivé, teda jak se tam prosadil Jude Bellingham. A tady něco podobného jsem asi dlouho neviděl, teda že by se stalo. Co na to říkáš, Tome, na ten gol? No opravdu jako docela zvláštní, ale to vyrovnání přišlo trošku rychlejc, než jsem čekal, Filipe. Ne, tak Bellingham se tam opravdu nějak vynořil na přední tyči a vypadalo to, jako by snad Totík mluvoval s tím golmanem na zadní, ale to se mi nezdá v téhle situaci. Každopádně tak nebo tak je vyrovnáno. Totík se ovšem hned může zase pokoušet o vedení. Lionel Messi, zblokovaná rána argentinského držitele. Zlaté medaile z mistrovství světa, konečně se to Messimu podařilo na tom šampionátu minulý rok v Kataru, kde Tomáš navštívil dva krásné zápasy, právě že vůbec. U televize. To je stejně, Tome, vy, takový mrzutý, prostě, že už jsi připravený, těšíš se, máš lístky, máš letenky, ale nepřijde ti do aplikace nějaký potvrzení. Je to strašný, ten pocit byl opravdu jako fakt na prd a nikomu to nepřeju. Hele, znám něco podobného, sice teda nemělo být free, ale měl jsem zakoupeno asi před 6 lety letenky do Los Angeles už. Mm-hmm. Měl jsem tam je za kamarádem, který se ale tam nějak žil, ale to je jedno teď. Každopádně jsem tam prostě neodletěl taky kvůli nějaký úplný kravině. Přišel jsem ještě k tomu asi o 10 000 korun. No, to je ještě horší. A v tom Los Angeles jsem vlastně doteď nebyl stejně. Takže já jsem v Kataru taky ne, no. Znám ten pocit, hele, když se těšíš a kvůli kravině to nevyjde. Každopádně teď to bude zajímavá standardka. Ronaldo ji rozjela nakrátko, tohle bylo možná předmačkané. No uvidíme, jestli tady bude z toho zajímavá možnost Messi. Ale Lionel Messi měl to tam už pomaličku na trivelku. Ale nerozhodl se pálit. Ginola, De Bruyne. Znovu David Ginola, Lionel Messi, Mbappé, Elastico. Van Dijk. Nejenom, že zablokoval tu ránu, ale ještě z otočky rozehrál. To byla velká chyba, Totíka tu, Ronaldo trestá. Matěj se otáčí na 2-1 v 28. minutě. No, tak tohle se Totíkovi nepovedlo absolutně vůbec, ale všechno to taky vyústilo v ten tlak Matějse, který po ztrátě balónu okamžitě přepíná, rychle hráče presuje a vlastně snaží se ten balón dostat co nejrychleji zpátky a tady se mu to opět vyplatilo. To je ta hra, kterou Matěj právě poslední dobou předvádí a která mu přináší tyhle úspěchy, takže teď se to povedlo naprosto na jedničku a Matěj tedy otáčí vývoj toho utkání ve svůj prospěch na 2-1 ve 33. minutě, ale zatím hodně pěkné semifinále, vyrovnaný zápas, šance tam jsou. Bellingham, ale výborně Zinedine Zidane, ale Matěj zůstává u balónu. Tady přetažení až před bránu, ale to si bez nějakých větších problémů sebere pro sebe Alisson a Totík opět může rozehrávat další útočnou akci. Kapdevia na levé straně vysouvá Kyliana Mbappého. Ten se tam skvěle uvolnil, teď i trochu ze štěstím, nakonec ještě Totík zůstává u míče. Ale teď z toho nic nebude. Kylian Mbappé. Matěj může dopředu. Tohle vypadá zajímavě. Mbappé tyč. Pardon, Ronaldo samozřejmě. Mbappé byl ten, co nahrával. Velká šance. Matěj se a ten může teď rozhodně litovat, že neproměnil, protože
tohle byla tutovka. Tady se měl Matějs určitě dostat do dvoubrankového vedení. Pro něj velká škoda. Ale bude mít tady i hned další šanci Lionel Messi. A tentokrát je to gol. Ginola 3-1. No tak Matějs tady předvádí opravdu Fifu na té vrcholové úrovni. Vidíme tady ty prudké přihrávky před bránu. Rychlá kombinační hra, do toho samozřejmě nějaké ty pětkové skill movey. No a tohle je opravdu nádhera, co předvádí Matějs. Uvidíme, jak na to zareaguje Totík, protože ten tady rozhodně dneska také předvádí skvělou hru, ale tentokrát se mu to nepovedlo. Bellingham, ale špatná rozehrávka na druhé straně, ale i Totík chybuje. No a končí nám první půle. Matějs tedy otočil ze stavu 0-1 na 3-1 a je ještě samozřejmě hodně brzy říkat, že je jednou nohou ve finále, ale ten náskok tam je. Zajímalo mě, jestli nás i dnes Matějs poslouchá, protože říkal, že většinou nás při zápasech poslouchá, že to má zapnutý. A říká, že jo. Tak zakýval. Což si myslím, že je jeden z mála hráčů, který má takhle zapnutý vlastně i stream. Že myslím si, že víc hráčů tam spíš asi já volí úplně ty, tu hudbu. Že má zaplay stream, protože to by to mělo opožděný. Že spíš nás slyší jako přímo hned z arény. Protože kdyby si tam dal Twitch stream, tak ten jede pochopitelně no, to je pravda, o pár to je sekund pravda. Pozdě, což by u toho asi nebyl schopný hrát. No on zakýval teda o chvilku později, ale myslím, že to byl ten delay opravdu tak malej, že to ještě nebylo jak na Twitch streamu, no. To by zakýval tak možná teď, v tuhle chvíli. Každopádně, ať Nekýle, je to, jak je to. Tak to ti hlavně tedy bude muset zabrat, ale to víme, že on umí. Už toho souboje s Lakym, kdy dokázal dotahovat. Budu velice nepříznivé skóre, ale zatím Matějs potvrzuje ta naše slova ze studia, že právě on je asi tím největším adeptem na zisk titulu, i když jenom mírným, určitě to nemyslíme, takže je jasný favorit, to 100%. Je tady pořád Ceron, je tady Mario, jsou opravdu ta. Je to strašně vyrovnané, ale přeci jen prostě Matějs nám připadá takový nejkonstantnější v těch posledních měsících. A myslím si, že se to teď potvrzuje, když, jak už jsem zmiňoval, v zápase s Mario, s Emeriksonem se to úplně zase tak nepotvrdilo, kdy Matějs postupoval do toho semifinále až přes penalty. Dobrý zákrok teda Hernandeze a Bellingham může opět vysouvat Matějse do nebezpečného útoku. Mbappé, Bellingham, De Bruyne, ještě Ronaldo, uvidíme, jestli z toho bude nějaká zajímavá pozice pro hráče týmu Entropic, De Bruyne. Kylian Mbappé už je ve vápně, elastiko Mbappé, ale Saliba vybojoval míč. A tohle bude nakonec roh. No, tam si myslím, že Matějs možná i prováhal nějakou tu šanci ke střele už, ale to jsou přesně ty jeho kličky, který ho zdobí a jednou to prostě vyjde, jednou to nevyjde. Tak možná to vyjde teď. No, opět výborný ten útočný skluz. A to je přesně ono, Matějs tam je strašně agresivní po ztrátě balónu. A znovu okamžitě sbírá Totíkovi balón, další šance, ale tady nebude. Možnost ke střele, tady Mbappé už neměl tu ideální pozici, byl tam navíc stísněn. R9. Tak co Hakimi, zkusí trivelu? Ne. Tak ty trively už se opravdu, dá se říct, přestali dělat. Tohle je šance, ale vyražený balon pouze k Bellinghamovi. Se líbí, a Totík může dopředu. U Matějse, že tam má hned vždycky několik variant, který může udělat centra, přihrávku pod sebe. Vystřelit za vápnem taky rozhodně umí. Takže zatím opravdu předvádí Fifu ve své plné kráse. V chvíli, kdy nám běží 67. minuta tohohle semifinále tady, ale Totík udělal chybu, že nešel už sám s Pelem. Tam byl otevřený prostor na středu hřiště, tohle už mohla být gólová šance. Místo toho se ale bude muset Totík teď dívat směrem dozadu. Takže už je tam další steč hráčů v tmavých dresech, Lionel Messi. Předávka na Mbappého neprojde. Skrze Virgila van Dijka, tak je tu znovu Messi, aby rozběhl akci zelených. Mbappé. Kylian Mbappé by tady možná mohlo proběhnout. Perfektní přidávka na Pelého a sníženo není. Ale nakonec ne, bude. Ne. Pelé dává gol. Totík se omlouvá, Totík se omlouvá. Musíme Matějsovi vzkázat, že Totík dělá grimasy a hodně se za ten gol omlouvá.
Na druhou stranu, bohužel s tím se nedá nic dělat, taková je prostě FIFA, ale tohle byla velká smůla. Tohle byla velká smůla a prostě takovýhle góly nechceš dostávat navíc v semifinále mistrovství České republiky. Tak tohle je velká smůla. Navíc tam přišlo to skvělé hejbnutí s golmanem. Opět Matěj ukázal, jak dokáže perfektně číst soupeře. Už to tady bylo po několikátý. My tady musíme zase u něj říct, že on to umí asi nejlíp ze všech. Teď je to tak, ale pozor, obrovská šance, ale teď tam nebylo to štěstí pro Matějse. Úplně stejně, jako měl předtím totík. A tohle mohla být opět branka, která by Matějse posunula na ten dvougólový rozdíl. Bellingham. No, tady je to trošku otevřenější už pro totíka. Kylian Mbappé, ale nedostane se k balónu. Ale Matěj se zbavil toho míče hodně rychle. Zidane na levou stranu, kde je Capdevila. Opět Zinedine Zidane, ale skvěle. Bellingham, ale opět. Matěj teď dělá chyby. Teď už by to chtělo podržet pro Matějse, rozhodně. A to ti zase ukazuje, že nebude to nic jednoznačného, že zkrátka dobře tenhle hráč je si vědom, že to třeba může být taky posledního šance taková, ale dostat se do finále MČR. Takže ta motivace je obrovská. Na druhou stranu Matěj taky nemá za sebou nějaké takovéhle obrovské úspěchy, aby jsme mohli říct, že těch úspěchů má 20 a teď ta motivace nebude. Já si myslím, že pro oba je to tak nějak můžeme dost. Můžeme zmiňovat hlavně, že tuhle tu trofej z aktuálně hrajících hráčů prostě nemá nikdo. Protože v roce, kdy se to ještě neměl nikdo, Pele, obrovská šance, která nekončí gólem. Z aktuálně hrajících hráčů tady není pochopitelně nikdo, kdo by hrál v roce 2013. Že se opravdu dnešní vítěz bude moct chlubit tím, že je jediným oficiálním mistrem České republiky. Opravdu ty turnaje finále MSČR za to považovat nemůžem. Prostě se to tak jmenovalo, ale jinak to s tím v podstatě nemělo nic společného. Ale tady už se teď může dostat dopředu Ginola. Krásná střela francouzského forwarda ztroskotala na gólmanovi. Zápas už je opravdu v samém záběru, totiž ještě něco zkusí v rámci taktiky, ale já si myslím, že k té pauze už ani možná nedojde. Matěj si bude chtít pohlídat to vedení, případně ještě přidat. Možná jednu branku. Kevin De Bruyne, Ginola. Ronaldo neprošel přes Salibu a Matěj ještě nabízí. Přece jen Totíkovi hodně málo času na to, aby zautočil, to už nevejde. Naopak ještě Matěj dostane možnost, skvělý sklus Virgila. A Matěj poráží Totíka v našem prvním semifinále. Mančera FIFA powered by Hyundai 3-2 a má blíže do samotného velkého finále. No ale jo, za mě hodně hezký zápas z obou stran, oba dva borci tady předváděli krásný akce, některý z nich i bohužel neproměněný, ale tady vidíme to díka, kdy se ještě dostal do vedení, potom to šlo s ním trošku z kopce. Tohle Matěj si dělal skvěle. Tady přijde ta ztráta balónu u Totíka. Výborný přečtení hry od Matějse. Tady bude ta třetí branka. Ginola, no, to už byla jednoduchá pozice. A teď jsem zdravý na ten gól Totíka ještě jednou. No, to je strašný. Tohle je fakt tragédie. Na druhou stranu ta šance, co tam Totík měl, sama o sobě byla gólová a měla skončit gólem. Tam teda Matěj to udělal výborně s tím pohnutím golmanem. Takže, otázka, vlastně, jako, no. Takže vlastně jako neměla skončit gólem. Otázka, teď jsem chtěl říct, jestli měla skončit gólem, když vlastně Matěj tak skvěle hybnul. Protože potom ta střela prostě jde tam, kde stojí golman. A to by gólem určitě skončit nemělo. Je to trošku těžký. Otázka je, takhle, já si myslím, že v rámci té kompetitivnosti je to dobře, že jde hýbat s tím golmanem. Jasně. Ale kdyby se s ním hýbat nedalo, tak je klid asi v rámci těch šancí. Protože to 100%. Tam prostě byla odkrytá brána. Protože v reálném fotbale ti taky golman nepoběží na jednu stranu, když hráč má míč na penaltě. Na druhou stranu zase je to trošku obrana pro toho hráče, který brání, jak může tomu golu ještě zabránit. Jasně, no. Takže otázka je takový spekulativní, myslím si, že by na to byly rozdílné názory. Jestli mluvovat s golmanem, jestli tam vůbec tu funkci mít nebo ne. Pojďme se ale pustit do druhého duelu mezi Totíkem a Matějsem. Je tady souboj Baníku Ostrava eSports a týmu Entropic. A tímto tedy vypadá
jenom lehoučce na to, že by Entropik minimálně jednou zástupce ve finále měl mít, ale opravdu ten jeden gól nemusí teď vůbec hrát žádnou roli. Gianluca Zambrota, Ronaldo, Zidane, prostrčil na Mbappého a ten sice trefil boční síť, ale hlavně to byl offside, bylo to hodně podezřelé, ale rozhodčí to nechal poměrně dlouho. Šestá minuta zápasu, zatím byl výhradně vepředu Totík, teď už ale se také vrhá dopředu Matějs, De Bruyne, Messi, Bellingham. To trio se teď ale nepochodilo v rozehrávce. Tak může jít dopředu Pelé, Ronaldo, Mbappé, ovšem tahle spolupráce se nakonec vůbec konat nebude, možná až teď po následném autu. Luka Zambrota, Ronaldo, Pelé, opět Ronaldo, vymyslí něco Brazilec, ne. Konec vrátil Pelému. No, teď už u balónu. Mimochodem, jestli to víš, Tomáš, tak slovo Pelé bylo oficiálně zařazeno do slovníku portugalštiny. Fakt? A to minulý týden, ano, žádalo se o to už před měsícem. A tohleto slovo v portugalštině v překladu znamená jedinečný, výjimečný, skvělý. Aha. A co to znamená v romštině? V romštině je to vrať ten monitor. A nebo klíče jsou pod rohošku. Ale sousedovo. Sousedovo klíče jsou pod rohošku. Ne, takže Pelé nový slovo v portugalštině. To je zajímavý, když to vlastně byl Brazilec, že jo? Přespoň to není v brazilštině. Přesně, jsem to chtěl říct. Ano, správně. Ale to bys mohl dát do kvízu, jestli děláš ještě. Úřední, dělám, úřední no. Jazyk Brazílie a dá tam brazilštinu, určitě by to tam lidi... To je taky dá pravda, tam brazilštinu, no. Angličtinu a němčinu. No, no ale pozor! Matěj zvyšuje vedení na 4-2. A odskakuje Totíkovi na rozdíl dvou branek. Teď si samozřejmě Matěj bude muset dát pozor. Na to, aby opět neinkasoval nějakou... hloupou branku, nebo třeba ten gól, aby nepřišel hodně brzy. A naopak Matějs je v útoku, ten hodně používá ty nové heal to healy. De Bruyne, Theo. Opět R9, Bellingham, zpátky na R9 a ta kombinace mezi těmito hráči pokračuje. Co teď David Ginola? Koušel prudkou přihrávku na jednou z útočníků, ale tam stál připravený Zinedine Zidane a Totík se může opět pustit dopředu. Zidane. Capdevian na levé straně, tohle vypadá pro Totíka zajímavě, ale nakonec to Matěj zvládl ubránit a tohle to pokud nebude offside, tak bude obrovská šance. Kylian Mbappé! Kylian Mbappé na přední a je to 5-2! Tohle vyřešil Matěj výborně, nechal Totíka samozřejmě hýbnout golmanem a Totík už nebyl schopný se s brankářem posunout zpátky k té přední tyči. A Matěj opravdu kráčí pomalu, ale jistě do dnešního finále, ale na to je samozřejmě ještě poměrně brzy. No jo, tak 28. minuta. Už jsem to dnes jednou zmiňoval, tak na to díkem se pomalu jistě stahují mračna. Tomáš, v pořádku. Jo, jak jsem se prostě tady, jsem se zakuckal trochu. Se jak jsem prožíval ten gol Matějse, tak... Někdy, ale někdy se to úplně normálně stává. Tady se ale shodneme, že už by bylo asi teď obrovským překvapením, kdyby Totík i tady se dostal zase zpátky do utkání, ale... Dvě branky by k tomu potřeboval, jestli Matěj střelí další gol, tak už bude zřejmě rozhodnuto. Když Mbappé teď prováhal tuhletu šanci. No, ono to času tam ještě poměrně je dost, máme před sebou ještě tady 15 minut a potom celý druhý poločas stačí jedna, dvě branky a Totík může být zpátky ve hře, ale pro Totíka samozřejmě už je tady stěžejní, aby hlavně neinkasoval, protože další gol v jeho bráně, to už opravdu by nevypadalo vůbec dobře. Totík tady cítí, že tady musí přijít nějaká změna taktik, možná rozestavení, protože teď se k němu balón odráží, ale Hernán tam byl tísněný několika hráči a Matějs může opět dopředu. Messi. Šraf Hakimi na Messiho. Pět Kylian Mbappé, tohle je šance, ale
opět Matěj tam zkoušel udělat s Ginolou nějakou kličku ještě a klidně tam mohla přijít už rovnou střela. Ale to je prostě taková ta klasická Matějsovina, tomu nemůžeme vyčítat. Ve spoustě případů mu to prostě vychází, teď se tak nestalo. Opět Bellingham, Ginola. Kevin De Bruyne. No, ta přihrávka nakonec nevyšla ani ta následná akce R9, no a Totík peláší dopředu, ale ne na dlouho, opět ta neskutečná hra Matějse, kdy on po ztrátě balonu začne neuvěřitelně presovat. To jeho přepínání hráčů, to je opravdu hodně dobré, ale pozor, teď Kylian Mbappé, tohle Totík udělal skvěle, ale Matějs ještě možná lépe, teď jsem si říkal, co se tam stalo, ale nakonec. To dopadlo dobře pro Matějse, ale Totík to vyřešil dobře. Vyřešil to dobře, na druhou stranu Matějs tam skvěle zakročil a navíc to ještě bude. Balon pro Matějse, končí nám tedy první poločas toho odvetného utkání a Filipe, tam koukáš na kurzy, koukám. Koukám. Tak co tam je? Co tam je teď aktuálně? Já teď koukám i na góly a na podobně. Na otočku Totík, aby mě zajímalo, kolik bude kurz. Hned ti to řeknu, že jsme to tady načte, 15. 15 na otočku Totíka, 7,60 na remízu na Matějse, 1,11. Na to, že dá Matějs třetí gól, 1,85, Totík 2,20. A pěkný kurz za mě třeba na více než 5,5 gólu teď aktuálně, 3,15. 3,15? Jako museli vypadnout 4 góly, ale no. Já si myslím, že góly padat budou. Jako asi budou, no. Takže uvidíme, jak tohle to nakonec celé dopadne. Každopádně tedy utkání už nám dospělo do druhého poločasu. Hernandez se nedostal. Za mě je docela pěkný kurz na Matějse, že dá 4 góly v tomhle zápase, to znamená ještě 2. 2,20. To je moc hezký. Protože Totík to stejně bude muset asi otevřít. To bych si troufnul říct, že by klidně mohlo vyjít. Takže za mě docela pěkný kurz. A 2,20, tedy přes, kurz přes 3 na těch víc jak 5,5 gólu aktuálně. Tohle to jsou aktuální kurzy, které tam jsou. 54. minuta a k balonu se opět dostává Totík a Lionel Messi. Tak tam má poměrně hodně prostoru, ale trošičku tu akci pozastavil a navíc teď Hakimi zhatil jeho přihrávku. Bellingham, Hakimi, nepřesná rozehrávka. Paolo Maldini už startuje napravo zase marockého Ašrafa Hakimiho. Lionel Messi, tohle bude zpětná přihrávka, hlavička Saliby na Elisna. 57. minuta a my tak stále čekáme, jestli ještě Totík nějak výrazně zasáhne do tohohle duelu, nebo jestli si Matějs v pohodě dokráčí do toho vysněného finále mistrovství České republiky. Mbappé, Ronaldo, asi vrací na Ronalda, ale Totíkovi ani moc nepřeje štěstí v tom druhém zápase. Přihrávky mu nevychází, v takových těch klíčových momentech propadá. No nemá tam špatný akce Totík, opět i tady ta akce předtím nebyla vůbec zlá a stačilo malinko trochu štěstí a mohl se dostat klidně do střelecké pozice. Ale jak říkáš. Ale co mě tady teda, nechci říct překvapuje, ale je tady opravdu vidět rozdíl, to napadání Totíka a napadání Matějse. Matějs, když má balon, tak prostě napadá strašně rychle, to Totík třeba tolik nedělá. A i teď to vidíme, prostě Totík tolik nenapadá. A Matějs má vlastně, dá se říct, takovou větší pohodičku na tom balónu. I teď je to vidět, možná i kdyby nám režie třeba obrátila ty kamery, tak by to bylo zřetelnější, že vlastně teď u balónu je Matějs a ne Totík. Teda co? Že jo, Filipe? Už to je. To jsou legendy. Prostě. Mě hlavně přijde, že teď Matějs dělá velice šikovně, že se neunáhluje ani k těm finálním přihrávkám, prostě drží míč, protože ví, že mu to stačí, vede o 3 góly, zbývá 22 minut a teď dobrých 10 minut in-game udržel balón, sice z toho nebyla střela, ale to si myslím, že mu teď aktuálně vůbec nevadí a Totík, pokud chce ještě pomýšlet na nějaké šance, bude to muset otevřít, protože toho času už moc nezbývá na 3 branky proti skvěle bránícímu Matějsovi, Hakimi. Lionel Messi,
nebudu jiné, Messi, Ronaldo. A ještě odražený balon, ale vidět, že Matěj tu finální přidávku většinou se to ani dá nechce. Všechny jeho pohyby míří směrem od branky. No dělá to dobře, dělá to dobře. To vedení je už tak komfortní, že Matěj tu branku nepotřebuje přidat, stačí mu prostě držet balon. Dělá to výborně a pokud teď skóruje, tak si myslím, že je hotovo. A tady Matěj přidává další branku a z největší pravděpodobností se podívá do dnešního finále MČR. R9 se trefuje opět v 75. minutě, zvyšuje tenhle zápas na 3-0 a celkový rozdíl už je o 4 góly a tady si myslím, že už je rozhodnuto, protože 15 minut do konce a 4 branky, já myslím, že je hotovo. Co ty, Filipe? Já souhlasím jednoznačně a ještě jsem chtěl říct, že sice mám rád takový ty pěkný senzační příběhy, ale jelikož jde opravdu o takovýhle turnaj, po 10 letech budeme znát jméno nového mistra České republiky, tak si myslím, že bychom prostě chtěli mít ve finále ty hráče, kteří tady ještě tady Totík sníží, který celosezóně předvádějí ty nejlepší výkony. Je to tak. A to prostě bohužel Totík není, ať je to jak to je. Tak tam asi papírově radši uvidíme Matějse, protože to bude ten správný souboj o titul. A uvidíme tady teď, jestli tam bude stát proti němu Mariose nebo Serom. Tady ještě pochopitelně konec není, ale 3 góly, 10 minut, to už je opravdu nereálná štace pro hráče Baníku Ostrava, Ginola. A ještě navíc Matěj může jít dopředu, Lionel Messi, zkušel tam tu powershotu, pak ji canceloval. A ještě se Brazilec také postaralo, to, že vybojoval roh Ginola. De Bruyne, Lionel Messi, Ginola. Zidane sice odbránil Ginolu, ale tady, jak už jsi zmiňoval, 7 minut do konce, tady je hotovo. Matěj postoupí do finále a stále tak si tým Entropik může žít ten svůj sen, že finále bude čistě v režii jejich dvou borců. Je to, jak říkáš, ale už i takhle, i kdyby se to, nedej bože, Máriovi nepovedlo, tak ten úspěch je výborný, protože jeden zástupce Entropiku je ve finále. Tady to Matěj si ještě zkouší domotat. A už i Totík tam trochu nadává, ví, že prostě tady už s tím nic neudělá. A tohle bude ještě faul. Matěj samozřejmě v dobrém rozpoložení. Powershota, která nevyjde. Kevin De Bruyne, co tady ještě provede? Chtěl by to nějakou parádičku nakonec od Matějse, ale ta se pravděpodobně asi už nepovede. Možná třeba ještě gol od Totíka, teď se mu tam rozebíhá Pelé. No, ale ani tohle nebude branka. A tohle utkání nám tady končí. Matěj Zdunka z týmu Entropik postupuje do dnešního finále jako první finalista. A bohužel pro Totíka, tedy z toho bude pouze třetí místo v tom nejlepším možným scénáři. Takže to se na to samozřejmě podíváme o trochu později, ale myslím, nicméně... Myslím si, že zaslouženě tady. Zaslouženě. Matěj byl lepší určitě. A zaslouženě postupuje do hlavně toho finále. Podle mě jako předved po hodně dlouhý době... Něco, co já mám hodně rád, a to je ta skvělá taktika, kdy prostě ved 40 minut před koncem o 3 góly a nehnal se a bylo vidět, že tam má kolikrát ten prostor na to dát to dopředu a mít z toho gólovku a rozhodnout to, ale radši volil tu variantu držet 10-12 minut balon, to samozřejmě soupeře úplně psychicky vydeptá, je naštvaný, není v pohodě a strašně se mi to líbilo od Matějse a zase potvrdil jenom to, co jsem zmiňoval, že za mě je to prostě dneska největší favorit díky tomuhle, jak dokáže zachovat chladnou hlavu, což jak víme, tak v minulých ročnících moc neuměl. Klobouk dolů za mě, tohle semifinále nemohlo mít asi jiného vítěze podle toho průběhu. Matěj zaslouženě ve finále a můžeme se tak těšit na to, jestli tam v něm bude se Seronem nebo s Mariosem, tak nebo tak, to bude neskutečný špíl. To bude zajímavý špíl. Určitě. Tuto chvíli však pojďme i na stage za Myškem, kde jsou připraveny pozápasové rozhovory. My jsme tady ready, tak Totíku, začnu rovnou u tebe. Byl jsi trochu kritický, tak co tě tolik rozdurdilo?
Asi všechno, celá B2 byla úplně divná, mě se to nehejbalo, Matějovi úplně, tam ti hráči se otačili fakt rychle, já jsem si nemohl ani sotva nahrát, i v tom druhém zápase, v tom druhém poločase jsem třeba 35 minut in-game se nejel balón, už jsem zapínal tlaky, protože bylo to 4 góly, musel jsem to prostě vytáhnout a prostě Matěj je na takové úrovni, že si to dokáže pohlídat. Takže je možný, že vlastně ses ani nedostal pořádně do tempa v tom semifinále? No, jenom spíš ten první gól můj v tom prvním zápase, jak jsem na 1-0, takže tam to ještě nějak bylo v pohodě, ale vím, že Matěj mě jako zničil těma player lockama, to jsem nevěděl nějak to usvičovat právě, takže on tam byl vždycky hodně prostoru a to mě zničilo úplně. Čeká tě ale ještě pořád zápas o třetí místo, tak budeš to chtít dokončit úspěšně, předpokládám, ale kdo si myslí, že třeba bude tvým soupeřem? Tak úspěšně snad to dopadne dobře, no, protože neměl jsem ani tady být, nakonec budu na to třetí čtvrté místo a kdybych si měl vybrat, jestli Mario nebo Seron, tak to asi úplně jedno, protože oba dva patří tady k nejlepším, no. Matěj, ty jsi ale tak nějak dokázal se dostat do finále, tak jaký jsou tvoje pocity? Tak pocity jsou to úžasný, jakož jsem už po třetí ve finále ve velkém turnaji po sobě, takže užívám si to. Myslíš, že je to právě něco, na čem ty dokážeš stavět, že už máš ty zkušenosti právě z poslední doby, kdy se ti daří dostat do finále, tak v moment, kdy přijde takhle důležitý zápas, tak ty jsi to dneska od začátku do konce vlastně kontroloval? Jo, dá se říct, že jo, držím si to, nebo držel jsem míč, už jsem si to kontroloval a je to pro mě lepší, než se hnát pak za míčem, jako když bych ztrácel, takže je to pro mě určitě vyhovující. Zeptám se na ten druhý semifinálový duel, tam totiž se může stát, že ve finále uvidíme dva zástupce Entropiku, tak věříš tomu? Věřím tomu, ale Seron je výborný hráč, je to můj dobrý kamarád, takže ať vyhraje ten lepší prostě. No uvidíme, jestli se dočkáme dvou zástupců týmu Entropik ve finále. Já zase posílám slovo klukům ve studiu a my se přihlásíme s tím druhým semifinálem.